Ahoj, já jsem Filiman a vítám vás u dalšího dílu z Gothika 2. V minulém díle jsme skončili zpátky tady ve městě, poté co jsem se snažil najít všechny krvavé kalichy, ale bohužel se mi povedlo najít pouze 5 ze 6 a ten poslední je v místě, kam se teď v tuhle chvíli nedostanu. Také se mi povedlo ukrást účetní knihu od jednoho hodného pána, co půjčuje peníze, a tu jsem následně zpeněžil ve svůj vlastní prospěch. No a teď jsem ještě koukal na seznam úkolů, co máme, a zjistil jsem, že v tuhle chvíli toho už moc dalšího neuděláme. Většinu úkolů, co jsem mohl splnit, tak už jsem splnil, a ty, co mi zbyly, tak buď teďka splnit nemůžu, nebo jsou prostě až do pozdější fáze hry, a nebo jsou moc těžký na to, abych je splnil, dokud nějakým způsobem nepostoupím dál v příběhu. Takže jsem se rozhodl, že první věc, co v tomhle díle uděláme, je, že si seženeme lepší vybavení. No a to si seženeme tak, že se přidáme k nějaké skupině. No a já už jsem v jednom z minulých dílů zmiňoval, že bych chtěl být paladin, abych mohl používat jak meče, tak ale i nějakou magii. Tak, tady jsme u Lorda Andrého. Tak a jdeme si s ním pokecat. Takže, co se týče cechu zlodějů, to nechci. Ale dáme si tady to. I'm ready to join the militia. Then you are a citizen of Corinus? Bosper the Bowmaker has taken me on as his apprentice. Then you also know something about living in the wild. That is good, because the militia has assignments not just within the city walls. We can certainly use people who know their way around in the wilderness. And the Bowmaker is an important man in the city. If he vouches for you, there's nothing standing in the way of your acceptance into the militia. You can join us if you wish, but your decision will be final. Once you wear the armor of the militia, you cannot simply take it off and no longer belong to us. Are you prepared to fight together with us for Innos and the King? Okay, jdeme do toho. I'm ready. Then so shall it be. Welcome to the militia. Here is your armor. Wear it with pride and dignity. Jo, okay, tak tady toho je hodně. A teďka možná splníme ten úkol už. Can I finally see Lord Hagen now? You're now in the service of the Paladins. They will let you in, but you had better have something important to say. Don't worry, I do. Remember that you are meeting the Chief Paladin. Behave yourself accordingly. You represent not only yourself now, but the entire militia. Mm-hmm, okay. Co nějaká zbraň? Will I get a weapon too? Of course. Peck usually takes care of that, but it occurs to me that I haven't seen him for quite a while. Find out where he's hiding and bring him here. Then he will give you a weapon. And if you want to sleep, you can lie down in one of the beds in the bunkhouse. Peck, není to ten týpek v tom bordelu? V té přístavní čtvrti? Hey. Myslím, že možná jo. No, tak zkusíme si Will you si tell me now why you paladins have come to Corinus? Now you belong to the city guard. Therefore, you are also subordinate to the paladins. Now, I can take you into my confidence. We have come on a mission from King Robar. With the collapse of the barrier, the deliveries of ore have failed. Therefore, we are getting the ore and bringing it to the mainland. With the ore, we shall forge new weapons and drive the orcs back. Tak to je zajímavý. Co se týče cechu zlodějů, to ti nepovím. Ta, tady to. What about the missing people? What about them? Well, shouldn't we try to find them? Lord Hagen gave me orders to protect the town and the surrounding farms. That means that we're taking care of the people who are still here. The militia patrols the streets at night. That's all I can do. And you will take care of the tasks I give you. Understood? Tak, jak to vypadá ve městě? Zkusíme ještě. How's the situation in town? Everything is under control. Carry out your assignments. OK, tak to nic moc. Za zločince ne, tak se zeptáme na nějaký úkol. Have you got an assignment for me? Lately, there's been an increase in the sale of swamp weed in the city. We cannot allow this stuff to catch on. Otherwise, everyone here will start smoking and no longer be able to work, let alone wield the weapon. Particularly now that there is a danger of a possible attack by orcs or mercenaries. I suspect that the mercenaries are behind it. I bet they are bringing this stuff into the city. What is there to do? Mortis, one of our men, heard in the harbor inn that a package of swamp weed has arrived somewhere in the harbor district. Look around down there and bring me the package. OK, tohle je zajímavý, protože to už jsem udělal, ale to jsem odevzdal těm žoldákům. Zkusíme se zeptat, co se týče balíku. Have you found it? Hodil jsem ho do přístavní zátoky. Jo, jasně, takže to byl ten balík, takže to vlastně můžeme tímhle způsobem asi rovnou splnit. I threw it into the harbor basin. So? Well, the main thing is that it can no longer fall into the wrong hands. Here is your pay.
OK, díky. Ve stovky se hoděj. Co, počkej, máš pro mě nějakou další práci, máš pro mě další úkol. Opět, proč je to tady dvakrát? Zkusíme tohle. Have you got another assignment for me? Lobart, the turnip farmer, has problems in his fields. If we help him, it will solidify his relationship with the city. So go to him and see what is wrong. OK, to je v pohodě, to bych mohl. A zkusíme ještě tohle. Have you got another job for me? You have taken the package of swamp weed out of circulation. Good. But I would like to know who is distributing the stuff among the people. It must be someone in the harbor district. If someone regularly came from outside the city, he would have been caught some time ago. What exactly am I to do? Find the dealer and get him to sell you some weed. That will not be easy. But we cannot arrest him otherwise. Talk to Mortis. He knows the harbor district. Perhaps he can help you. No, okay, tak tohle si úplně asi nepamatuju. Zkusíme ještě About tady to. About that weed. I'm still working on it. Tak nic novýho není. Remember, you must get that fellow to do business. Jasně, chápu. Tak jo, tak to vypadá, že asi je všechno. Já se tady podívám na tu novou zbroj, co mám. Ta by měla být kde? Ta by měla být někde... Tady, ano. No, ta je docela lepší. A je pěkná, mně se náhodou líbí. Tak si tady zkusíme pokecat s dalšíma lidma. So Lord Andre accepted you. I expect you to come here and train regularly. Ruga will train you in the art of the crossbow, and Mortis will help you to increase your strength. But the most important thing is for you to learn to handle your sword properly. I'll make a good fighter of you yet. To teďka nemám zájem, ale zkusím si tady pokecat ještě s nějakýma lidma. Tady v té kovárně zkusím. Jestli tady můžu něco novýho. Hey, mi něco poví o tom Pekovi. Hele, kde je Pek? Where's Pek? You just started with us, huh? Well then, welcome to the team. Peck's been in the city a really long time. I bet he's hanging around that sweet Vanya in the Red Lantern. Okay. Zkusíme to. What do you know ještě? About the Harbor District? I want to find the one who's selling the swamp weed. Well, the guys down there really don't talk much, and they're guaranteed not to say anything to one of the city guard. If you want to learn anything down there, you should. No, you have to take off your armor. All right, and then? The tavern and the brothel are probably the best places for you to go. If you're gonna learn anything, then you'll learn it there. To je docela super, že to je udělaný tak, že si to brnění musím sundat, aby se mnou mluvili. To dává smysl. Tak, ještě si tady pokecáme s tebou. Hey. Jestli tady je něco novýho, není, tak. Zkuší se učit teďka nechci. A my vlastně můžeme jít za tím nejvyšším velitelem. Takže tam asi zajdem. Já se tady ještě podívám na tom náměstí, jestli tady není něco novýho, ale tady vlastně asi nebude nic novýho. Tak, já se tady zkusím pokecat s Vatrasem, jestli tady není něco novýho, ale o zmizelých lidech. About those missing people. Yes. Let me tell you what. What have you found? Nothing important. No, okay. Takže tady zatím nic novýho není. Tak, běžíme dál. Tak, tady máme přístavní čtvrť, takže já se tady sundám to brnění. Počkej, já nechci zase chodit úplně jako v pyžamu. A zkusíme si tady pokecat. S kým, že jsem se to měl pokecat vůbec? Stávající úkoly. Mortis se domnívá, blablabla. Jo, takže prostě zkoušet a uvidím, no. Hele, tady se můžeme hnedka zeptat. Do you know where I can buy some weed? If I were you, I'd try my luck in the Red Lantern. OK, tak tam mám stejně cestu. Ale ještě si zajdu do hospody a zkusím se zeptat toho hostinskýho, jestli by neměl nějaký info. Zkusím ještě s tebou, ty bys možná... Ne, tak ty nic. Tak, hostinský. Chci info. I need info. Ah, nice. Where can I buy weed here? Certainly not here. All right, where then? I'd talk to Meldor if I were you. After all, he smokes all day. OK. To je tady ten vyhazovač, co? To byl ten vyhazovač. Ne, tak to nebyl on. Tak to nejspíš bude tady ten týpek. Ne, tak to taky není on, ale nevadí, s ním si taky pokecám. Do you know where I could buy some weed? No, piss off! OK, tak jo. Nevím, co jsem mu udělal.
He can't keep anything to himself. You should really have known better. Mm-hmm. Can I get special goods here too? Special. Sure. All my goods are very special. If you have enough gold, you can go upstairs with Nadja. Take care of everything for everybody. And there's more. Okay, tak ten asi vůbec neví, o čem. To nevadí, hele, tady je ten pek, takže já tady vyřídím peka. Pane pek. A soldier wears the armor of the king, not something else. Aha. So go change. To je zajímavý. A soldier wears the armor of the king, not something else. So go change. Tak teď se mnou budeš bavit, Šmejda? Hey, it's time to hit the road. What do you want? Can't you see I'm busy? I need a weapon, so come back to the barracks. Damn it, your weapon can wait. Come on, Andre's already missed you too. Damn. Okay, I'm coming already. Jak se nám when you report back to Andre, don't tell him I was here. Vypadá, že tady ta se nějak sekla. Asi hey, jsem... you! Jo, hele, teď už to v pohodě. Taky vezmem peněženku. A zeptáme se, kde by where se tady dalo sehat myself hůleží. Some weed? No idea. Better keep your fingers off of that stuff. Jo, totiž já... Because if you keep asking about it, you might burn them. Sakra, jsem se neměl ptát, já jsem totiž... Hey, you! Měl na sobě to brnění. No. Okej. Okay. Tak co kdybych si tady zkusil pokysat? Jo, okej. Okay. Tak já si ji zaplatím. I wanna have some fun. Fine. You're not likely to forget it. Go upstairs with Nadja. Nadja. Hey, you. OK, teď se mi to asi fakt seklo. Ne, neseklo. Divný. Vezmeme ještě peněženku. A zkusím s ním pokecat. Where can I buy some weed around here? Ale fakt se, nějak, to nějak divně padlo. Nech mě být, jo. Hele, možná si musím mít jako první nahoru. Hey, you! Hele, on je to nějaký úplně rozbitý, já to zkusím načíst. Nebo uložit. A znovu načíst, jestli to nepomůže. Nějaký zpomalený to je. Ja. Tak uvidíme. Let's go upstairs. Today's your lucky day. Jo, ok, už to jde. No a uvidíme, jestli to bude teďka fungovat. Tady stále seklá. Co kdybych ale vydal luk? Put away that weapon. Možná i to opekne. Smart kid. Asi ne. Tak kde je ta Nadia? To je tak pomalá, to snad ne. Ne. Proč? Tady stojí tady. Zkusíme ještě jednou. Where can I buy some weed around here? Leave me alone. Jo, tak už demo se nějak zasekla, to je zvláštní. Vypadá to, že už je to v pohodě, tak já na ní počkám tady v pokoji a uvidíme. Tak, Nadia už je tady, zkusíme se zeptat ještě tady, jestli to půjde. Where can I buy some? If you want me to tell you something, nice. You better part with a few gold pieces. How much do you want? 50 gold pieces should. No, to je v pohodě. Jo. Now tell me where I can buy weed. Talk to Borka, baby. He'll have some weed for you. Je zajímavý. No, tak když jsem si to zaplatil, že jo. The next couple of hours belong to us. It's time for you to relax, lie back. Tak, hotovo a jdeme dál. Já se zkusím tady vyspat, jestli se to nějak neocekne, nějak je to divně bugnutý, že když s někým mluvím, tak ta konverzace nechce pokračovat. Je to docela otravný a nepomohlo ani to načíst. Takže mám si pokecat s tímhle týpkem, tak uvidíme. Ten mě tam minule poslal do hajzlu. I've heard you're selling weed. Who says things like that? Says who? Nadia. Says Nadia. What do you know? The little bird has sung. You know, you shouldn't believe everything this gal tells you. That's what I've. Jako všechno? I wouldn't have done that. Jako fakt? I don't believe this is gonna change. Honestly, I witnessed it myself. Okay.
Tak to bych si možná s tou Naďou měl jít pokecat zrovna, jsi mu nepokecá. Come back to me. Mhm, skvělý. Hey. A s tebou nemůžu asi nic, co? Ne. Tamhle ta je sekla. A s tebou taky nic nemůžu. OK, to je docela zajímavý, protože teď úplně nevím, co mám dělat. Takže tady ten týpek se mnou nebaví. Tak zkusíme tady ještě popoběhnout a uvidíme, jestli tady někoho najdu ještě. Hey, you! You're in the militia now. I'm gonna laugh myself sick. A former convict in the militia. Only you could pull something like that. You won't blow the whistle on me about working for Lee, will you? But you know me. Lárez z toho má srandu. What exactly do you do here at the harbor? I'm doing what we all do. I fulfill the tasks the water mages give me. Some of the missing people were fishermen. They disappeared along with their boats. That's why I'm standing here, watching the harbor. Maybe something will happen yet, but you could help me. Listen, I shall give you my aquamarine ring. It signifies that the bearer belongs to the ring of water. If you wear my ring, the rest of us will know that you're acting on my behalf. Get someone to take over my duties so that I can take the ornament back. One of us is always keeping an eye on the marketplace, but I don't know whose turn it is. You had better go talk to all those standing around there. Once the right man sees my aquamarine ring on you, he will let you know. Tell him to see to it that somebody else takes over here at the harbor. Je to docela zajímavý. Jestli není něco novýho. Tell me what you know. Je tady něco novýho. The first was William, one of the fishermen here in Corinnus. One day he simply didn't return. At first we thought that one of those sea monsters out there had eaten him and his boat for breakfast. But not too long afterwards, other people started disappearing from the town and the surroundings. Pretty random events though. Everyone's at a loss so far. The way it looks, we'll just have to wait until we finally stumble across a clue. Everybody knows about it. Jsem myslel, že tohle jsem už zkoušel, tyjo. Isn't this a case for the militia? The militia is pretty useless if you... They're never going to clear this up. Tohle už si pamatuju, to už jsem zkoušel. Ale teda jak s tou trávou dál, to úplně nevím. Co Jack? Jackovi asi nic. S tebou asi tak nic. Možná tobě budu moci povědět něco novýho. It's really not my problem. Yeah. I know why the paladins are here. Really? Tell me. The paladins are here to get the magical ore from the Valley of Mines, not because they expect the orcs to attack the city. As soon as they've got the ore, they're going to return to the mainland. Thanks for the information. The way it looks, we have all the time in the world for building our ship. Tak, týpek už je díky mě v klidu, nemusí se tady psychovat ze stavění lodi. No a já, jak bych vyřešil to s tou trávou, tyjo, to úplně nevím. Ty tady něco hulíš, ale ty jsi ho měšťan. Ten se mnou nebaví. No. No nevím, tak zkusím možná s tebou, jestli bys ty mohl něco vědět. Mám něco? Já myslím, že asi nemám. Jo, mám něco. Tak tady to máš. Protože co se stalo, já jsem to neprodal. Jo, aha. All right, so we've made some good. Tady máš. That's the first I've heard of it. Tady asi ale nic novýho nebude. Tak tady nic nebylo. Now that's typical, isn't it? Tak zkusíme tady to. Has anything not long ago? Ago? The city guards they were searching for stolen. Jo, tak to už nic není. Ty vím, že se se mnou bavit nebudeš, ty jsi naštvaný. Leave me alone. Jo. But that's terrible. Ale tady něco je na střeše. To si vezmu. Koukám, jestli tady někde něco ještě není. Uvidíme, doskočím sem. Nedoskočím, nevadí. Ne, hele, vás jsem tady neokrad. Tak to abych napravil. Tady v té části jsem vůbec nebyl, no. Tady vlevo nic není, takže se vydám doprava. Tady ještě jsou nějaký lidi.
Hey, Lucy, you. Můžu okrást? Ne, tak nemůžu, aha. Ale vím, že jsem se tady zasek. Tady toho týpka asi můžu okrást. Na těch zkušeností, 150 zkušeností, za to je úplně nesmysl. A tady by taky měl být ještě ten týpek, ale jo, ten tady je. Hey, you. Ale s ním nemůžu nic. Takže se tady vydáme zpátky. Tak, mě napadlo, že zkusíme ještě jednou zajít za tím týpkem, za tím Borkem. A vlastně poslední info, co mám, je, že on by měl něco mít. Tak já bych ho zkusil, zmlátit, jestli mi něco poví. Protože já nemám žádný jiný vodítko, takže, a nepamatuju si, co mám teďka jakoby dělat, takže uvidíme. Ale no, doufám, že na mě nenaběhnou úplně všichni, no, uvidíme. Má jenom palca, takže to je snad v pohodě. Ty vole, ale on dává docela bomby, okej? Můžu udělat nějak jinak. Já jsem se to nepoložil. Snad to vyjde, tady to. Give him what for. Let him have it. Já jsem si taky mohl vzít tyhle zbroje do obrany. Tak a kde to mám teďka uložený? Jo. OK, tak to mám uložený dost vzadu. OK. No tak jo, no. Tak počkej. Hey, já jsem si jí zaplatil nebo ne? Today's your lucky. Ah, okay. Tak jo, no. Tamhle ta paní je tam stále zaseklá. No, ona je tam stále zaseklá. Počkat, hele, tady jsou nějaký dveře, kam to vede. I'll never get this open without the right key. Já bych chtěl vidět, co tam je. Oh. Co tam může být, jo? No, to je jedno, tady to už jste viděli, takže já tohle přeskočím a pojedeme dál. Tak, tady jsme zpátky tady u toho týpka, takže si zkusím pokytat ještě jednou. Jasně, jasně. A já jsem minule zkoušel to říct, že mi to řekla ta Nadia, takže já zkusím tady to. That's beside the point. Já zase se to nějak vidět překám. I just wanna know who sent you, so I can be sure you're all right. Takže se zdá, že to fakt je on. So, do you wanna cut a deal or not? All right. Let's make a deal. You give me 50 gold pieces and then you'll get your weed. No haggling. If I hadn't seen it with my own eyes. No, to se mi vyplatí, ty 50 zlaťáků sem, 50 zlaťáků tam. All right. That's not what my husband thinks. Hlavně nenápadně. Fresh, resinous stalk of weed. Okay, skvělý. Tak, haha, a teď si tady můžu jako vzít tu zbroj. A to by týpek koukal, tyjo, teďka. Tak jo, tak tady to máme splněný. Takže já tady ještě půjdu okrást ty lidi, co jsem okrát. Ale musím je okrást znovu. A půjdeme odevzdat úkol. Takže jdeme. Tak, já jsem tady zpátky u toho Lorda Andreho. Takže mu jdeme sdělit, co jsme zjistili. Hey, jestli toho týpka zatknou. Takže hele, já dám, to dám potom, jako první dám tohle. About that weed. I know who's selling the weed in town. It's Borka, the doorman at the Red Lantern. Indeed? Do we have proof? He sold me some swamp weed. Fine. That's enough for us. I shall have him arrested at once. Here is your pay. A to 200, to je docela fajn, náhodou. Tak, dáme, že jsem našel tato opeka. I've managed to track down Peck. Yes, he's already back at his post and going about his duty. Where did you find him? Otázka, jestli ho mám napráskat nebo ne. Ne, já to dělat nebudu, to je... I když... No. Já fakt nevím. Ne, asi ne, nebudu svině. He crossed my path in town. All right. Then go to him and get yourself a weapon. On mi možná za to něco dá, nějakou odměnu. Tak jo, tak jdeme za Peckem.
Tak, Peka máme tady, takže ahoj Peku. I've come to get myself a weapon. Well, look who's here. Our new comrade. And he wants a sword. You didn't tell Andre I was in the Red Lantern. You seem to be okay. Here, take your sword. It's the best that I have. If you want a better weapon, then go to the merchants in the market. Okay. Můžu ještě něco s tebou? Nemůžu. Já se s vámi podívám na ten kvalitní meč jenom. No tak jako jo, není špatný no. Hear ye, inhabitants of Corinnis. Tak já se tady po cestě zajdu ještě podívat k Bosprovi, jestli náhodou... Hey, you up? Not that I care. Já, počkat, just novýho. As long as besides orcs and bandits, you hunt a few wolves as well. No, jasně, že jo. Já se chci podívat na ty luky, co máš, že bych si zvýšil obratnost, takže jestli tady je nějaký luk, co dává... Nebo co vyžaduje 50 obratnosti, ale koukám, že tady žádný takový luk není, což je docela zvláštní. OK, tak se podívám... možná na... v tom náměstí. Já ještě, když půjdu sem nahoru, tak já si ještě zajdu na to náměstí a podívám se tam, jestli tam nemá někdo nějaký zajímavější look. Hele, vlastně počkat, já tady vlastně můžu koupit opasek. S koženou zbrojí, se zbrojí domobrany. To není vůbec špatný. Já mám nějaký opasek. Já mám opasek, co dává sílu. A já sílu nevyžaduju, nebo nepotřebuju k ničemu. Takže já si koupím tenhle opasek, to je docela fajn. Za 250. Je tady někde vidět, jakoby ta obrana? Jo, hele, 40, 50, odolnost. Tak schválně, kolik mi to dá, jo. Jestli to chápu správně, tak by to mělo teda dávat... jako 10? Když mám oboje najednou? 40, 50. Jo, jasně, jo, jo. Měl jsem 40, 50, takhle mám teďka 50, 60 a ten opasek dává 5, 5, 5 a s tou zbrojí domobrany dává ještě opět navíc, což je hodně dobrý. Ale tady má nějaký zajímavý luky. A to chce 60 obratnosti, skládaný luk. To neudělám 60 obratnosti, tyjo. To je škoda. A tady je ještě lepší luk, tyjo, ale tyjo, to je úplně jiná liga už. 60 obratnosti, no. To bych potřeboval 40 zkušenostních bodů, to jsou ještě dva levely. A to mám docela daleko od toho. Ale i tak bych si tu obratnost mohl zvýšit. Tak, já jsem si vlastně ještě vzpomněl, jak jsem mluvil s tím Laresem, že si mám tady nasadit ten prsten. Členský prsten kruhu vody. Tady to zahodím. Ale já bych si mohl koupit nějaký lepší prsten ještě. No uvidíme. No, kde on je? Tady. Jasně. A teď musím teda najít někoho, kdo je s nima. Možná by to mohl být tady ten. Ne, tak ten to asi nebude. Počkej, Bartok, ty jsi ten lovec, ne? No už mě plížet nechci. Lépe s lukem, to by taky bylo fajn, no. Co takhle jít lovit společně? To nechci, dík. Why are you looking so doubtful? I see that you bear the sign of the Ring of Water. So, are you a member too? What if I am? Then I would tell you that Lares wants to be relieved from his post down at the harbor. Fine, if that's so, I'll see to it that somebody deals with it. I see. Okay. Tak to máme hotovo, to je v pohodě. Já jsem se hey, podíval, co máš za zboží. Sure. Nic zajímavého? Tak a teďka konečně jdeme do té horní čtvrti a uvidíme, co tam bude. Schválně, jestli tady ten týpek bude něco mít, nějaký keci na mě, že jsem teďka v domobraně. Ne, vypadá to, že ne. Tak jdeme dál a tady jsem ještě nebyl, tady mě nepustili. Halt! Only men who are in service to the king may enter the town hall. Jasně, chápu. I am a member of the militia. All right, you can go in. Ha, super. Tak, co pak tady máme, hele, kdo seš ty? Okrádat to asi nebudu. What does it mean to be a paladin? A paladin is a warrior of Innos. He lives in order to serve him and fights in order to do him honor. In return, the gift of magic is bestowed upon us. The magic of runes, which we are granted as recognition for our deeds.
Jo, to bude docela fajn, na to se docela těším. I need to talk to Lord Hagen. He's in the Great Hall, straight through there. Whatever it is you want from him, keep it short, he's a busy man. Okay, můžeš mě něco naučit? Can you teach me something? Asi ne, co? I only instruct paladins. Okay. S tebou nic nemůžu. Já ještě než tam půjdu, tak se zajdu podívat sem nahoru. A tady by někde, nevím kde, ale někde by tady měl být ten poslední krvavý kalich. Není to tady to, není tohle nějaká tajná lampa? Ne, vypadá to, že ne. Ale on tady asi někdo bude a někdo tady bude hlídat, ne? A nebo ne? Vypadá to, že ne? Tak já jim to tady čmajznu. Čmajs, čmajs. To se všechno dá prodat. Tady to vypadá, že taky není. Nikdo teda. Takže si tady vezmu ty vínečka. Podívám se do bedny. Ok, pravá, ne. Pravá, pravá, levá, ne. Pravá, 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 levá. Ok, takže samá pravá, tyjo, co to je za bednu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To jsou jenom pravý. 50 zlata, ok. Tak, tady není už nic. A co tady v té další části? Ale se tady nějaký Cornelius popletal. A tady další týpek. Heleme se. Že by to byl ten kalich. Čmajs, nikdo nic neviděl. A ještě tady ten si vezmu. Týpek sedí, takže mě snad taky nevidí. Čmajs. Tamhle ta zlatá mísa je taky pěkná. Hele, a tady ten chleba. To nikdo neuvidí. Tak. I ten tác vezmu. Možná i tohle by mi mohlo projít. Jo. Tak já tady pokecám s tímhle týpkem, kdo to je. Ne, tak nebo taky nepokecám. Tak pokecám s tímhle týpkem, kdo to je. What's your business here? If you want something, make an appointment. Jo. Nebude to nic těžkého, tak mu to čmajznám. A zeptáme se, kdo jsi. I am Larius, the local governor. Even if it may not seem so at the moment, I am the most powerful man in this city. So you're in charge here? at the moment, my hands are tied. That Lord Hagen is in command here, for as long as he's in the city at any rate. Jak se vede? How's it going? What business is it of yours? As long as the paladins are in the city, Lord Hagen takes care of all the affairs that concern the city. No, tak dáme ještě I didn't mean to intrude. You have failed utterly at that, so go away. OK. Jen teda škoda, že se mi nepovede asi čmajznout tady tu zlatou mísu. Já to schválně zkusím, jo? Možná to asi uvidí, co, ale... Ale on to neviděl. A nebo to má úplně na párku, ten týpek. OK, tak fajn. Počít, tady ještě zlatý svíce. Ten si vezmu. Taky to neviděl, OK. Zkusím ty pultíky, jestli tam nedostanu nějaký zkušenosti za to, nebo asi ne, co. Ne. Nic, nic, nic. Tak jo, tak tady to máme všechno a jdeme teda dolů za tím Lordem Hagenem. Kde jsou ty schody? Tady. A pokud se nepletu, tak tím postoupíme do druhé kapitoly. Lothar has reported that you wish to speak with me. You are the stranger who has demanded the Eye of Innos. I am Lord Hagen, Paladin of the King, Warrior of our Lord Innos, and Commander-in-Chief of Corinus. I have much to do, so do not waste my time. Tell me, rather, why you are here. OK, tak to, co víš o Innosovu oku, chtěl bych vstoupit to potom. Zástupy zlých nestvůr. Tak, the hosts of evil are gathering very close to here, in the Valley of Mines. In the Valley of Mines? We have dispatched an expedition there. We are also aware of reports that say the pass there is occupied by orcs. But thus far, no news has reached me of an army of evil. What army is that supposed to be? An army of dragons who have gathered hosts of their minions around them. Dragons? According to the old scriptures, it is many centuries since dragons were last sighted.
Tell me, why should I believe a word you say? But the question isn't whether you can believe me. The question is whether you can afford not to believe me when I tell the truth. As long as I have no proof, I cannot afford to send even more men there. To bylo docela dobrý, tady to. Takže chceš, abych ti přinesl nějaký důkaz? So you want me to bring you proof? Precisely. Cross the pass and go to the Valley of Mines. Once there, seek out the expedition, and when you have found them, speak to Commander Garonde. If anyone knows the situation there, he will. If he confirms your words, then I am prepared to help you. Does that mean you'll hand over the Eye of Innos to me? The Eye of Innos? Good. Bring me proof, then I shall see to it that you are permitted to wear the amulet. Then can I say I've got your word on this matter? You can, for you have it. Hej, zajímavý. Zajímavý, že zmínili to Innosovo oko a on se ani nedivil, že o tom vím. Schválně, teďka dám tady to a on bude dělat, že o tom neví. What do you know about the Eye of Innos? It is a divine artifact. Tak bude dělat, že o tom neví. In the old prophecies, it is mentioned in connection with dragons. However, the scriptures also say that only a chosen of Innos can wear it. Ale já jsem vyvolený. Tak jak se tam mám dostat? How am I supposed to get across the pass? I shall give you the key to the gate to the pass. However, you will have to find your own way through the ranks of the orcs. May Innos protect you. A druhá kapitola, OK. To bude zajímavý. To bude hodně zajímavý. Co mi ještě povíš? Why have you come to Corinus? We are on an important mission for the kingdom. Our orders come directly from King Robar. I told you that we have sent an expedition to the Valley of Mines. That is the reason for our presence. Tak zkusíme ještě tu I want to take up service with the order. To be a warrior of Innos means to devote yourself entirely to the cause of Innos. Only the noblest and bravest warriors are accepted into our order. If you are truly determined to become a paladin, you must prove that you are worthy. Takže musím vykonat něco velkého. Jak mám dokázat, že jsem How can I prove myself worthy? Your deeds will show whether you are worthy. We fight for freedom and justice in the name of Innos. We fight against Beliar and his henchmen who want to destroy the just order of Innos. I understand. You understand nothing at all. Our honor is our life, and our life is Innos. A paladin goes into battle praising Innos, and many of us have lost our lives on the altar of the eternal strife between good and evil. Every single one of us has committed himself to this tradition. If we fail, we tarnish the deeds of our fallen comrades. Only he who truly understands this is worthy of being a paladin. I want to take up service with the order. To be a warrior. Oh, if you are truly determined to become a paladin. Tak, co pak tady hoši ještě máte? Kdybych si tady něco od vás vzal. Tu nosovou složku asi si nebudu moci vzít, co? Hele, počkej, kdo seš ty? According to the reports I've received, the Valley of Mines is a dangerous place. Make sure to equip yourself well before you leave. No, tak díky za tip. Can you teach me? Se neučíš, I only instruct the followers of our order. Jaká je situace How is na the situation on the mainland? The war isn't won yet, although the royal troops are already driving back the orcs. But small bands of orcs are gathering in many places, trying to scatter our army. They fight without honor and without faith, and therefore we shall prevail in the end. OK, tak jo. Já si zkusím vzít tu Innosovu sošku, jo. Ale hádám, že se na mě všichni vrhnou, že jsem zloděj. Aha, tak ne, tak je mi to jedno, OK. Možná tím, že jsem domobrana, tak je jim to jedno. Takže co my vlastně teďka jdeme udělat? Asi zkusíme zajít za Laresem a uvidíme. Zajdeme za Laresem. Ne, počítej, jsouhle problémy na farmě. Počkat. Ale co je to za farmu? To je Lobard, to je kdo? To je tady, to je na začátku tady. No, tak tam zkusíme zajít. Tak, teďka když jsme v další kapitole, tak já se ještě chci podívat, jestli nemají obchodníci nějaký nový zboží. Hey, you! Takže, ukaž mi zboží, počkej, hledáš něco konkrétního?
Okay, nevypadal, že něco hledá, ale... Are you looking for anything in particular? Yes, for my current assignment, I need the claws of a snapper. But not just any old claws. It would have to be something special. The claws of a mighty beast who has killed many men already, or something like that. Where can I find snappers? There are a few of them on this island, but most of them live in the Valley of Mines. And what's in it for me? I could get you a ring of invincibility. I'll see what I can do. Okay. Show me your zboží. Ne. Ten má tady, počítej, tady to ještě uhlí. Skvělý. Tak tady ten týpek prodává stále úplný odpad. Tam o tom myslím, že je měšťan. A tady ještě jeden obchodník alchymista, tak se zajdu podívat k němu. Jestli nemá něco zajímavého. Ukaž mi zboží. A vypadá to, že taky ne. Chňapavčí výlí, ale jinak vůbec nic. Nicméně venku se nám už stmívá, takže já se tady vyspím. A než půjdeme za tím Laresem, tak se ještě zaběhnu podívat na to náměstí tam k obchodníkům, jestli nemají něco novýho. I went to see Lord Hagen. And? You didn't bother him with your dragon tales, did you? Yes, I did. Tell me this isn't true. He sent me to get him some proof. Well then, good luck. What a lunatic. Tak jsem tady zkusil pokecat ještě s Lotharem, docela vtipná konverzace. A jdeme teda dál. Ještě si pokecám, zkusím tady s obchodníkama, ale pochybuji, že tenhle týpek bude mít něco zajímavého. Ne, úplný blbosti, ale já si od něj koupím ty jablíčka. Tak, ty potom spapám a ono mi to dá spoustu síly. Já to nechci. No, ale se on prodává tyhle meče, to je zajímavý. Já bych docela chtěl nějaký lepší prsten na tu obratnost, nebo něco takovýho. Hele, co novýho ve městě? How are things in town? If the orcs really show up to besiege us, it's gonna get unpleasant around here. There's only one ship, and the paladins are guarding it. And I don't think they'll use it to rescue the citizens. Is there no other way of getting out of here? No, none of us can leave this island without a ship. Okay, mám nějaký nový kůže. But you know, I'm only interested in the skins. Jo, takže kůže žádný nemám. Ale ukaž mi ta zboží. Hele, vypadá to, že má nějaký nový luky a má jich docela dost. Blbý je, tyjo, že tady není očividně žádný luk, co by stál 50 obratnosti. Že potom je tady další za 60, což je na prd. Co máš? Opasek obratnosti. Hele, ten by se mi možná hodil. Já si ho koupím... Jo, já si ho koupím do zásoby. A když tak si ho potom vezmu. Škoda, že nemůžu mít dva opasky, to by bylo fajn. A tady ti tady asi mít nic nebudou. Já zajdu na to náměstí ještě. A podívám se, jestli tam nemají nějaký zajímavý prsteny. A vlastně ještě než tam půjdu, tak se tady zastavím za Vatrasem. Jestli nemám nějaký nový info o těch zmizelých lidech, jak jsem mluvil s tím Larasem. Ale Master Izgorov. He guards the shrine in front of the monastery. If you run this errand for me, you get to choose your own reward. OK, to zní fajn. Najdi si ní jinýho poslíčka, starou. Good. Then take the message and choose one of these spell scrolls. Jo, jakože teďka si je mám zvolit, jo. When you message, I shall reward you accordingly. Ledový šíp, léčivý svitek, světlo. Já si myslím, že to je úplně jedno. Nevím, léčivý svitek. I choose the healing spell. Good. So be on your way to Master Izgorov now. Tak, o zmizelých lidech. Those... Yes? Let me tell you what. What have you found out? Nothing. OK, takže nic. Ale aspoň jsem tady dostal úkol, o kterém jsem nevěděl. Tak, teďka teda na to náměstí. There you are again. Harrod has finally finished that damn assignment for the paladins. That means that I can now offer you some new weapons. Are you interested? OK, to je zajímavý. Tak co pak pro mě máš?
Válečná sekera, tak ta je hodně masivní. Kožený opasek, ale jinak nic moc. Ono to vypadá, že asi nebudu mít to nějak moc novýho zboží. Hleme se, tady ten pan má elixír síly. Tak ten si 100% koupím. Ten dává permanentně sílu. Sice ho zatím tápít nebudu, ten si nechám někdy na pozdějc, ale prostě tady ty věci je fakt důležitý brát okamžitě, jak se objevěj. Tak a tady je jeden týpek, co předpovídá budoucnost. A ono mi to dá zkušenosti, takže já za ním zajdu a schválně, co mi poví dalšího. Can you make me a prophecy? Yes, time has progressed and I shall give you a prophecy in return for a few coins. How much? For a paltry 100 coins, I shall risk a glance through time for you. Jo, za stovku to je fajn. Tell me about the future. All right, son of bravery. I shall now enter a state of trance. Are you ready? Jdeme na to. Mercenary. He will need you. A terrible murder. I, the sinister henchmen, they are coming, searching for you. A guardian will fall, but the three shall unite. Only then shall you receive what is yours. That's all. There's nothing more I can see. Okay, zajímavý, ale jako hlavně ty zkušenosti z toho, to je hodně superový. Tak, já jsem tady zpátky v přístavní čtvrti a jdeme teda za tím Laresem. A uvidíme, co mi dalšího teda poví, něco novýho. Takže mluvil jsem tady s Baltram. To Baltram. He will find someone to relieve you. Ah, very good. Then we can finally leave here. You had better keep my aquamarine ring for now. I assume it will come in handy for you until you get your own. Jo, vlastně my tady asi můžeme teďka jít, ale já nechci jít teďka nikam. Já ještě chci zajít do těch stok, což jsem vlastně mohl udělat líp, mohl jsem tam přijít ze zhora. Ale to je jedno, já tam zajdu teďka ze spoda, a protože mám všechny ty krvavý kalichy, takže to můžeme splnit. A získáme za to další spoustu zkušeností a nejspíš asi i zlaťáků. A hlavně dostaneme asi nějaký nový úkoly. Já jsem se teď zasek. Možná tady budou nějaký potvory zase. Já vím, že se tady objevovala spousta těch krys. Se schválně podívám, jestli tady jsou. Ne, vypadá to, že tam nejsou. Tak jo, tak jdeme za nima. Tak, jsme tady, takže... I see you become a fighter for law and order. It doesn't matter that you're in the service of Innos. You're one of us. And I hope that's the way you see it too. Jistě, že ano, tak to zůstane. Hey, you! Já ti tady chci dát ty kalichy. About the blood chalices, I've got all six chalices now. Good work. I found a buyer in the meantime. You can have your reward now. Thanks for doing that for me. There's nothing else I have to do for you, but you can learn from me at any time. What's more, there's enough on this island just waiting for a taker. Takže nemá žádný další úkol, jo? Takže já z toho uložím a dám si, že chci teda tu odměnu, hey, protože ona mi dá asi na výběr a já si budu muset něco zvolit. I've got to pick up my reward. What's your choice? Ale ona mi ani neříkala prsten života, 4 elixíry hojivé síly, prsten života asi nechci, to mi dá jenom životy, asi si vezmu zlato. Give me the gold. OK. Tak jsme vyrovnaný. Co hey. Jasper, nemá pro mě nějaký úkol někdo tady? Možná tady ten týpek, jak mě učil otevírat zámky, bude něco mít. Já vím, že tady ještě jeden takový úkol je, jeden. Have you got a job for me? Že jo. There is a thing I'd like to have, but I haven't found one so far. What can I get you? A sextant. Bring me a sextant. I'll pay you a good price for it. OK, tak to není ten úkol, co jsem si myslel, že bude. Tak nemám tušení, kde seženeme, ale uvidíme. A já když jsem tady dole, tak já si tady asi rovnou naučím vyšší obratnost. Asi jo. Zvednu to o 10. Kolikže mám? 40. Ale já bych se mohl dostat na těch 60, jo.
Kdybych si vzal ten opasek. Počkej, já mám teďka nějaký prsten obratnosti nastazený, nebo ne? Mám. No. Tak to se asi nedostanu. Hey, you. A to je jedno, i tak si zvýším tu obratnost. I want to become more dexterous. Takže dáme takhle. A víc toho asi teďka neudělám. Ještě o trošičku bych mohl, no, 45. Tohle je 50. A s opaskem 55. Mně by se hodil ještě jeden prsten obratnosti, to by byla pecka. Ale hele, aspoň budu dávat větší bomby prostě normálně lukem a to je taky fajn. Tak, jdeme se teďka teda podívat na tu farmu v rámci toho jednoho úkolu. Nečekal jsem teda, že strávíme tolik času tady ve městě, tady v tom díle, ale bohužel prostě je to tak. Ještě uvidím, nakolik se mi to povede srazit, až tohle video budu editovat, ale teďka mám hodinu a čtvrt, tak schválně se teďka koukněte, v jaký minutě jste. Tak uvidíte aspoň, kolik jsem toho sestříhal. A tady na mě hele nabíhají ty polní škůdci. Ježiši, tady toho má nějak moc, jo? Ježiši, on na mě běží. Cípně. Ale no tak. Hele, dobrý je, že takhle oni mi nedávají skoro žádný poškození, jo. Kolik já mám těch šípů? Já si myslím, že jsem si kupoval tady hodně, že jo? Jo, 500 šípů. Nejde za mnou, že jo? Ne, vypadá to, že ne. Takže tady prej máte nějaký problémy. Co tady máte za problémy? Hey. No. Zkusíme. Andre sent me to you. Is there anything I can do for you? Yeah, sure. Those damn field raiders are making me sick. Do them all in. I don't care how. OK. Takže prostě zabít polní škůdce. Tak kdybych zabil ty ovce, to bude kůží. Ne. To byl pochopitelně vtip. Tak jo, jdeme na polní škůdce. Je super, jak je teďka dávám jenom na dva hity, to je hodně fajn. Tamhle vlk. Já těch polní škůdců tady fakt je hodně. No, ale to bych se taky musel umět trefit, že jo. No. Ale super je, že to fakt teďka můžu takhle tankovat a vůbec nic se mi nestane, jo. Tak, pane vlku. To máme jednoho vlka, ty sice pro ten úkol zabijet nemusím, ale když už jsou tady, tak si je taky vezmu, nebo tak je taky zabiju. Tady dole v tom lesíku byla stínová šelma, ale tu jsem si jistý, že i ani teď nezabiju. Jsem sice o něco silnější a mám o něco lepší zbroj, ale až tak silnej zas nejsem. Já jsem se tady nějak divně zasek, tak. Tamhle běží další. No, tímhle tempem hele budu mít za chvilku další level. Zvednu si ještě o něco tu obratnost. A to znamená, že bych si potom mohl začít používat ten novej loot. Jsem tam na něj koukal u toho bospera. A s tím bych dával to už docela jako fakt dost poškození. Já nevím, jestli mám zabijet i tady toho. V rámci toho úkolu teďka. Nevím, asi... Jo, vyskočím tady. No, tak já si myslím, že by to asi mělo být všechno, takže... Já budu povědět, že jsem je všechny pozabíjel. Hey. Tak jsem zpátky. A zatočil jsem s těma věcma. I've done away with the things. Well done. Well, you're not a bad exterminator. I'll recommend you around. Here, take this as payment. 20 zlaťáků, no, okej. Okay. Kdyby to bylo 200, bylo by to lepší, ale co se dá dělat. Tak, já když se tady koukám na ty úkoly, tak co bychom mohli udělat? My bychom vlastně mohli zabíjet už i ty číhavce. Což by bylo hodně fajn. A to bych tady mohl splnit několik teda dalších úkolů. A nebo bych se taky mohl podívat tamhle do toho lesa dole. Tak, já jsem tady šel dolů do toho lesíka. A chtěl jsem se podívat tady dozadu. Tady myslím, že byly... Chňapavci.
Já mám o něco lepší, vyšší obratnost, o něco lepší zbroj. Takže já chci vyzkoušet, jestli bych byl schopný je zabít. Já si to nemyslím. Možná potom s tím novým lukem bych byl schopný je zabít, ale ten ještě nemám. Nicméně i tak to chci vyzkoušet. Já tady nalákám takhle jednoho. Nalákám ho kousek dál, kdybych náhodou byl schopný ho zabít. Tak pojď. No, to by asi už mohlo stačit. A uvidíme. Hele, ale jo, ty jo, záleží ta. Jo, tak to je v pohodě, ty jo. 120 zkušeností, tak to je pecka. Možná kdyby byly dva, tak mě možná jako sežerou, ale takhle po jednom, to je úplně v pohodě. Jo, počkej, oh shit. Ok, tak si vyzkoušíme, jestli zabiju dva. Ne, to asi nezabiju. Ne, možná jo. Tak. Jo. No tak. Jo. Tak to bylo hodně jen tak tak. Podívám se, jestli tady něco hlídali. Vypadá to, že mám nějaký kytky. Léčivá bylina, nějakou takovou tu luxusní kytku by tady není, ne, vypadá to, že ne. Tak já se doléčím, běžím dál, vím, že tady je ta stínová šelma, ale tu asi zkoušet ani nebudu, ta, to prostě úplně něco jiného. Jako fakt jsem nečekal, že dokážu zabít. Jako jsem hodně mile překvapený. Tak, stínová šelma, tý se vyhnu, protože to prostě, a nebo víte co, jo, já to zkusím, ale tam mi asi natrhne gatě. Kde pak je? Ona je tady. No, haha, ok, vůbec to totálně bez šance. Takže tu vezmeme bokem. Ale vím, že tady jsou goblini. A ty bych zabít chtěl. Ale nebyly tady náhodou i skřeti nějaký někde? Jo, skřetí vyzvědač. Vyzvědač. Možná bych ho také byl schopný zabít, já nevím, tyjo. Ale 100% ty gobliny budu moci zabít. Černý goblin. Tak pojďte hoši. Ty vole, ale jo. Na jeden hit. OK. Tak to se zkušenosti jenom hrnou, tyjo, teďka, tak to je super. Já to tady vylutuju, podívám se, co tam mají vzadu. Kolik jich bylo? 5? 4? Vypadá to, že 1, 2, 3, 4, OK. Tak co pak jste tady hoši měli a hlídali a schovávali? Super, rezavý meč. Meleme se měšec. Bedna je odemčená, 20 zlaťáků. Co to tady ještě bylo? Tam byla léčivá kytka, oni si dělali léčivou kytku. Možná nějaký léčivý odvar nebo tak něco dělali. Tady to vypadá, že nic není. Já bych zkusil toho skřetího vyzvědače. Ten je kde? Ten je... Počkat, já si to pro jistotu uložím. Tamhle. No, uvidíme. Ten si myslím, že by asi nemusel být tak silný, no, ale... No, tak to asi jsem zaseknul. OK, tak to... Nope. Tak, to je bez šance. Možná bych ho dokázal takhle obejít, jestli tady není vzadu něco. Nevím teda, jestli tam něco je. Doufám, že na mě nepůjde. Ale jo, nice. Ale že by tady bylo, tyjo, ta jeskyně s těma banditama, co jsem si myslel, co jsem předtím nemohl vůbec najít, úplně na začátku. Jeden z prvních dílů to byl. To je 100% tady. A nebo taky možná ne. Hele, ale je tady kamenná tabulka. Nebo kamenná deska, no. Ale počkej, tady je nějaká jeskyně, si to uložím. Ono to je, hele, tady. Ne, tak to není jeskyně, tak to byla pouze textura té skály. Jo, ale jo, jo, je tady jeskyně. Tak já jdu tady sundat ty bandity. Ale no, tak tref se postavo. Máme jednoho. Ale bude jich tady 100% víc, ale tamhle ještě jeden tulák.
Možná bych se měl doléčit teďka. Se honem napijeme. Docházejí mi elixíry, to je docela špatný. Kolik vás tam ještě je? Dva. Tak pojďte hoši. Tak. OK, tak to je docela v pohodě. Tak, co pak tady máte? Hele, měšec, nějaký meč, nebo ocel, zamčená bedna. No, na první pokus, hezký. A další dva paklíče. Neleme se ovčí kůže, to je fajn. Ty prodám Bosprovi. Co pak u sebe máš? Nic moc, ale jako šperháky ty se hodějí. Nějaký prsten, sekira. Tulák. Další šperáky, další meč. Tady to vypadá, že není vůbec nic. A tady máme posledního banditu. Ale tak aspoň jsem si doplnil zásobu šperháků. Tak. Mám ten meč. Co v tom vozdíku? V tom asi nic nemáte, co? Tak jo, hele, tak běžíme dál. Tady tu část jsme prozkoumali a jdeme dál. Tak, tady v tom lese jsme teda už vymlátili všechno, co šlo. A půjdeme se podívat dál. No a teď se konečně dostáváme do bodu, kdy si myslím, že se v těchto videích, co se týče příběhu a nějakého postupu tou herou, budeme posouvat o něco rychlejc. A to, protože jsme si proběhli už většinu téhle mapy a s každou další kapitolou se objeví sem tam nějaký nový nestvůry, který se dají zabít. Ale zase nechci všechno tohle dávat do videa, protože by to bylo nudný, mě jako diváka by to taky nudilo, kdybych na to koukal a navíc bych ani moc nevěděl, jak to komentovat. Takže to budeme teď dělat tak, že pokud prostě budu někde, kde jsem ještě nebyl, nebo budu zabíjet nějaký nový věci, který jsem ještě nezabíjel, tak to ve videích bude, to ve videích uvidíte, ale hodně budu běhat i mimo video, mimo to, co uvidíte, aby to prostě nebylo tak dlouhý a nudný. Klidně mi můžete napsat do komentářů, co si o tomhle myslíte, o tom způsobu, jak to budu dělat, ale já si myslím, aspoň za sebe, že to je dobrý nápad, že ty videa budou o to víc takový svěžnější a zajímavější. Nicméně, kdyby se objevilo něco zajímavého i v místech, kde už jsem byl, tak to vy videu pochopitelně uvidíte. Takže já jdu někam dál a sám nevím, odkud se vám ozvu. Nicméně mě napadlo, že bych to mohl dělat i tak, že kdybych byl někde, kde už jsem byl a dělal tam něco zajímavého, ale ne tak moc, aby to bylo do videa, tak bych to potom mohl okomentovat zpětně, když to video budu editovat, že by tam byl jenom takový krátký úsek, takže to mi klidně můžete taky napsat, jestli by se vám to líbilo. Tak, já jsem si tady zaběhl zpátky ke Xardasově věži, jestli tady nebude něco novýho, co by se dalo zabít. A našel jsem tady ovečku. Ta tady myslím, že byla i na začátku, ale já si vezmu její kůži, takže já se omlouvám. Omlouvám se moc, ale prostě zlato je zlato. A jdu se podívat ještě někam dál. Tak, tady úplně na začátku, já vím, že se tady dalo jít takhle doprava a tady doleva. A že tam byly ještěrky. A já si myslím, že bych byl schopný už je zabít, takže já to jdu zkusit. Ty by měly být hnedka tady za tím kopečkem. Ne, počkat. Tak počkej, tak to si pletu. Ne, tak tady tudy. A možná i divočáci by tady mohli být. Myslím, že jsem tady něco viděl. Hele, už jsem tam něco viděl. Co pak tam je? Nevím, na co mi to zaměřilo, ale... Aha, ok, tak žravá štěnice. No, tak. Tu vím, jestli, že dokážu zabít. Ale tady jsou ty ještěrky, takže počkej, asi couvnu. Oh, shit, ona na mě asi běží, ne? Ale oni sem asi nevyběhnou. Jo, já jsem tady na takovém kopečku, tak to je pohoda. Jak by se mi hodilo... Au. Tak počkej. Ok, no, tak ty ještěrky jsou silnější, než jsem si myslel. Jako, zabil bych je asi, ale trvalo by to dlouho, takže na to asi teď kašlu. Nedá se jít tady dolů? Tady nechci zase spadnout a zabít se. Hele, dá se tady jít dolů. Divoké prase, no tak jo, tak to by šlo.
Jo, tady v té části jsem ještě nebyl, takže proto tady to ve videu je. Ale jinak nějaký jiný věci tam nebudou. Hele, tady to vlčí mládě, vlčí mládě. No to je jedno, tak tady asi dolů se stejně nedostanu. Vlčí mládě. Nebo možná dostanu? Ne, vypadá to, že tady tudy se nedostanu. Tak jo, tak já běžím někam dál. Tak, já se tady teďka potloukám tak kolem města a tady v jednom lese jsem objevil skřetí psy. Já si myslím, že asi nebudu schopný je zabít, ale chci vyzkoušet, jak velký poškození oni budou dávat mně a jak velký poškození budu dávat já jim. Myslím si, že mě asi roztrhají na kusy, že na ty ještě nemám, ale... Jo, on nechce... No, je to jedno. No, tak, okej, tak skřetí psy opravdu ještě ne. Tak, já se vám hlásím opět kousek od města, v jedné jeskyni, kde jsme se v jednom z prvních dílů nechali nahánět s křetím bojovníkem, nebo válečníkem, co tady byl. A pamatuju si, že tady byl teleport. A my jsme ho, myslím, že neskoušeli, takže, nebo my jsme ho možná zkoušeli, ale já jsem to potom loadoval zpátky, protože jsem nechtěl skákat pryč. Každopádně jdeme s ním projít. A on nám to dá nějaký nový záznam do deníku. Takže se podíváme, hele, teleportační kameny. Takže máme nový úkol. OK, to je fajn. Tak, tady slyšíme nějaký potvory, oni to asi budou nějaký goblini, nebo možná to budou skřetí goblini, ale ti možná budou tady v těch, za tím vchodem, tam se nedostaneme, takže to asi jedno, to nemusíme řešit. Tak jo, tak jdeme opět někam dál. A haleme se, máme novou úroveň. Tak to je super. Tak, já když se tady podívám na vědomostní body, tak já bych si mohl už konečně dostatečně zvýšit obratnost na to, abych, když si tady ještě vezmu ten opasek obratnosti, co mám, tak abych mohl používat ten lepší luk, takže já tady vyberu ty mrchožrouty, co jsem tady teď zabil. A zaběhnu si zpátky do města, abych si zvýšil obratnost a koupil si ten novej luk. To bude super, na to se těším. Tak, jsme u Bospra, takže uvidíme. Co novýho, kůže nějaký mám, ale to ti teď dávat nebudu. Jo, skládaný luk. 700, to je docela dost. Ale jo, jako 100% si ho vezmu. Jako bez debaty. A nějaký věci mu asi prodám. No, jdeme to tady prostě pročistit a uvidíme, kolik vydělám zlata. Schválně, ale jo. Mám 3300 a nějaký drobný. Tak jo, tak já jsem to tady pročistil a máme 7352 zlatých, což znamená, že jsem tady vydělal více než dvojnásobek toho, co jsem měl. A to jsem tady objevil ještě nějaký měšce, takže já se do nich podívám, kolik v nich je. 25 a tady to bude 50, jasně. No, takže jako, já si myslím, že dost slušný. Hodně slušný, no. Tak jo, hele, jdeme si zvýšit tu obratnost, to si myslím, že můžu klidně za Laresem do přístavní čtvrti. Tak, Lares, dáme uč mě a chtěl bych obratnost, vlastně jenom 5 bodů, a vlastně ono mi to stačí 5 bodů, já bych tam mohl víc klidně, ale mohl bych, no o 4 další bych mohl víc, ale to asi není potřeba, tak já si tady vezmu, jo, vlastně ten opasek si potřebuji vzít, jasně, jo, takže tady toto, sice teda budu mít menší obranu, nebo odolnost, ale za ten luk si myslím, že to stojí, jako za to poškození. Vlastně dává, no jako skoro dvojnásobný poškození, jako to bude něco. Tak jo, tak jdeme zpátky do divočiny. Tak já se zkusím tady vydat doleva. A tam jsou vlastně ty banditi na Jackově majáku, tím si myslím, že bych dokázal už zabít. A možná i tady budou nějaký věci na zabití, ale to, jestli tady něco bude, tak to neuvidíte. No, tak tam dole nic na zabití nebylo, vůbec nic, takže jste vůbec nic nepřišli a já jdu tady nahoru k tomu Jackově majáku. Tak, jsme tady a já si myslím, že tady to bude dost akční, takže já si to uložím a schovám se tady za tu boudu. To si myslím, že bude asi nejlepší strategie. A no, uvidíme, no, kolik jim budu dávat. Počkat, já to potřebuji nějak udělat, aby na mě šli s mečem, ale zase ne moc. Jo, to jim dává dost. Otázka, kolik budu dávat oni mě. Oh shit. Zabiják. Hele, to půjde, ale bude to dost ohubu. Takže to zkusíme ještě jednou a ideálně nějak, aby běželi po jednom. Já vyzkouším, kolik mi bude dávat tím lukem.
No, já úplně nechci, já se docela bojím. Jak bych to udělal? Ale já mu to docela dávám. Jo, tak tady ten týpek, ten je docela nebezpečný, OK. Ale tohle 100% zvládnu, nějakým způsobem. To už půjde. Co kdybych si vyskočil tady, půjde to? Hele, oni na mě nemůžou, nemůžou. Tamhle ten vzadu na mě může. Oh, OK. Tak jo. To jsem nechtěl, to jsem nechtěl. Jo, tohle je docela složitý. Jak to udělat? Nějak pikaně, no. No, oni o mě nevěděj. Zabiják, no. Já zabijáka nechci. Já nechci zabijáka. Cože? Kam jde? Kam spadnu? Ty vole, co je to tam za pláž vůbec? Ježiši. To je další zabiják. Ale no tak. Hele, hele, možná takhle by to šlo. Teď jsem možná na něco přišel. Možná neuměl jíst líst. Ne, padej dolů. Šmejde, šmejde. Já jsem to tady zkusil takhle oběhnout. Nevím, nemám tušení, jestli mi to k něčemu bude. Minimálně vím, že tady je dračí kořen, takže ten si vezmu. Já se ho teďka asi brát nebudu, protože stejně mě nejspíš zabijou. Hele, tamhle vedou krvavý stopy někam. Tam se taky potom podívám. To je nějaká další kytka. Kde oni jsou? Hele, oni jsou tady teďka... Hele, on je tady. Pokud by ten týpek neuměl přeskočit ten plot... Oh shit. Co? Jak? Co? No tak to není fair tohle, týpek proskočil prostě stěnou. No tak to je v pytli, že jo. Hele, zkusíme to ještě jednou, tady z boku, jestli mi to k něčemu bude. Tak, pojďte za mnou takhle, pojďte za mnou takhle. Ano. Ještě jednou pojď. No. No tak. Pojď, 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 pojď. Než je proskočíš zase stěnou. Ale tady je novej týpek. Ty vole, jak? Ten se tam vzal jak? OK, tak jdeme tady za krvavýma stopama, možná tam bude něco, co mi pomůže. Tam bude 100% stínová šelma, nebo tak něco. Jo, jasně, že tam je stínová šelma. Jak já to mám udělat tady to? OK, tak to jsem nepřežil. Ten se tam dostal jak? Ale máme prvního. Konečně. Uložit, honem. Snad to takhle půjde. Úplně vidím, jak mě za chvilku nějak nesmyslně zabijou. No, mě by se teďka hodilo, kdyby ho šli... Kdyby nějak vyšli, hele, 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 hele. Yes! Tak. Pojď, pojď, pojď. Ještě dva hity, ještě jeden. Nice. No, kolik vás tam ještě je, tyjo? Opět uložit. Hele, nekecám, tyjo, dělám tady, to je snad 25. pokus. Hele, to je divný. Už těch tady bylo víc? Bylo dost víc. Tak tohle je zvláštní. Nechápu teda, kam jako zmizeli. A trochu se obávám toho, že když je nezabiju všechny, tak se mi nesplní ten úkol. Tady asi nahoře nikdo nebude, co? Ne, tady nikdo není. Jsou tam nějaký věci. Ale já si myslím, že je důležitý zabít všechny. Takže já tady se běhnu zpátky dolů. Jestli oni se tady náhodou neobjevějí. A vypadá to, že ne. Jaj, to je naprd situace tady to. Asi to budeme muset naloudovat. Já to udělám takhle, hele. Já se tady prostě s mapu nahánět. A podívám se, tady přeskočím. A kolik jich za mnou je? Tak se nepodívám. Ježiš, proč tam? Co? Já nezjistím, kolik jich je. Snad neumí používat schody. Hele, asi jsou tři. To mi ta teďka nepomůže stejně, ale... Já bych je tady takhle chtěl nalákat jenom. No tak.
tam bude takhle zběsile běhat, jo. Sakra, on našel schody. Buď ještě kuku zaseklej. Tak, to máme jednoho. Já doplním životy, zkusím to uložit. A nějak ho zkusím nalákat, nevím teda jak, ale... Jsou oba tamhle, takhle stupidě. Co bych takhle šel sem? Jo. To by mohlo jít. Teď musím zjistit, kde oni jsou, ale... Jo, jeden je tamhle, jasně. To je blbý. Tohle je blbý. Hele, naštěstí neumí chodit po schodech, to je jejich slabina. Neumí používat... Sakra! Okej, tak asi ani já neumím používat schody. Nevadí, hodíme si to sem. Ale týpek po mně teďka nejde. Já si myslím, že ale ono se to změní, jakmile se trefím do něj. Ne, nezmění. Aha, tak oni jsou nějak... Stop right there. Jo, už po mně jde. Já jsem to teda trochu... Tak já jsem to teda takhle úplně jako dělat nechtěl. Že je takhle zaseknu. Tím, že to prostě... Jo, vypadá to, že on úplně není zaseklej. Pojď, to půjde. Jo, nice. Tak, opět doplnit životy. Yes. A tak, ještě jeden hit. Ještě jeden hit. Tak a vypadá to, že to máme. Sice to zabralo o hodně víc času, než jsem si myslel. Ale myslím, že to konečně máme. Takže já je tady vylutuju a doběhnu nahoru. A tady máme bedínku. Ona je odemčená. Nějaký paklíče, meč, OK. To je docela v pohodě. Tak, co pak tady máme? Hele, máme tady svitek, máme tady nějaký léčivý lektvár, měšec. A vypadá to, že to je asi všechno. Tak jdeme zpátky a jdeme se podívat na ty krvavý skvrny a k té jeskyni. Tak, ještě si vezmu tohle, čmajs. No jo, a tady v těch krvavých cákancích se nám válí nějaký věci. Nějaký další lektváry, takže ty se mi hoděj. Já doufám, že to byly léčivý. Ty mi totiž velice docházejí. Tady sice byla teda ta stínová šelma, s tím nic neudělám, ale měšec. S tím nic neudělám, ale možná tady bude něco kolem. A tady to vypadá, že to vede ještě někam dál. Stínová šelma, hele, má tam, jo, je tam. No, tak to nebudeme ani zkoušet, to vím, že nemá smysl. Nicméně, podívám se, jestli tady to nevede někam dál. Ono to vypadá, že to asi i vede nikam dál. Jo, já jsem tady u té cesty. Tady bych asi mohl se běhnout, tam jsou nějaký prasata. A tady, hele, nějaký léčivý kytičky. Tak, já jsem tady kousíček od toho majáku. Tady tudy vlastně jsme přišli. A máme tady, to jsou chňapavci. Jo, ty už víme, že zabít dokážeme, jen je musím ideálně vylákat po jednom. Což tady u těch je docela jednoduchý. A je to nová věc, co můžeme zabít. A hlavně s tímhle lukem teďka, tyjo, to je na dva hity. Tak, nalákáme si dalšího. Jako já bych asi dokázal v pohodě zabít oba najednou, jo. Což vlastně teďka i uděláme. Sice mi ta trochu dají, ale jako je to v pohodě. Z nich není žádná kůže, co? Ne, vypadá to, že ne. Nahleme se, tady máme svatyni. Tak co bychom si tady vzali? Nějaký věci. Tohle nikam vede, nebo tady to nikam nevede? Hele, tady to dokonce vypadá, že je cesta. Že je tady cesta a ta cesta tady končí. To mě asi dostane... Nevím kam, ale léčivá bylina. Tyjo, tohle místo, kde by mohl být nějaký královský šťovík nebo něco takového. Tak, tady jsme zabili ty chňapavce a tamhle máme další, takže jdeme na ně. Tak, opět si nalákám po jednom. Tady je docela dost, jo. To bude opět spousta zkušeností.
A asi teď je fakt budu lákat po jednom. Tak ne, no. Jsem si chtěl ušetřit nějaký životy. Ale ono to jde i takhle. Ale tady máme další dva, ale ne, tak tady je dokonce víc. Tak, pojď. Jako úplně všechny bych nalákat nechtěl, to by bylo fakt už moc. Asi bych si měl i doplnit životy, ale to ještě zvládnu. Tak, pojď, pojď, pojď. Jaj, běží tamhle ten. Se mi nelíbí. Jo, ok, je to v pohodě. Začíná se nám teda už dost smívat, takže asi se za chvilku půjdeme vyspat. Ještě se podíváme, jestli nejsou nějaký další tady. Jo, hele, tamhle jsou další. Další dva. Tak, doplníme životy, uložíme a jdu na ně ještě. Já jsem nalákal oba, to jsem nechtěl. Tak musím už jít. Jako oni nakládají, no, ale ty zkušenosti za ně, to se vyplatí. Tak já si myslím, že teď už tady fakt žádný nejsou. Vypadá to, že ne, takže já běžím zase zpátky do města. Nebo já bych vlastně nemusel do města, mě stačí na ten maják. Já se vyspím na majáku. Jo, to by šlo. Upačaka je tady, do hajzlu. Jako já mu asi uteču, jo, ale... Tady ty pány ještě nedám. Tak, dobrý, zaječ si a nech mě žít. Budem všichni spokojený. Tak tohle jsem se trochu jako opotil. Ano, to vypadá, že tady toho asi moc na zabíjení nebude, protože tady je všechno dost silnější než já. Tak, tamhle máme jakousi jeskyni, tam mám za to, že jsem nebyl, takže tam se podíváme. A tamhle jsou goblinní kostlivci. Ty jsem neskoušel teďka, jak jsou silný, ale jdu to teda vyzkoušet. Já mám za to, že vy jste mi psali, že jsou slabší než klasický kostlivci. A nebo že malí kostlivci jsou slabší než goblinní kostlivci. No nejsem si teď jistý, no jedno z toho to bylo. Já to zkusím, já mám teda za to, že asi budou silný. Dobrý je, že jdu vylákat po jednom. Oh, ok, tak to asi úplně nebude fungovat. Možná tady ty dva zabiju, protože oni se tady zasykli, tam je nějaký plot nebo něco, jo, ale... Ale jinak bych neměl šanci. Tak, goblinní kostlivci jsou minulostí, takže já si tady vylutu. O co oni se tady zasekli? Tady... Jo, od tady to jo, takhle jako byl ten, no, to je zajímavý. Co oni u sebe mají? Nic moc. Je za ně teda hodně zkušeností, ale hádám, že oni tam budou další. No, nebo taky ne. Divil bych se, kdyby tady nebyli další. Hele, vypadá to, že asi tady vážně nejsou další, to je... Jo, skřetí pes, No, tak tam nejdem. Tak, tady ještě byla ta jeskyně, takže já se chci podívat do té jeskyně. Tam nemám tušení, co by mohlo být. Hele, se tady jsou dokonce i nějaký věci. No tak pokud tam budou pouze krysy, tak to bude v pohodě. Ale tam bude asi něco dost silnějšího. Jo, anebo možná taky ne. Jo, tak tohle si vůbec nepamatuju. Kam tohle vede? Ono to možná ani nepůjde... What with? Jo. Nemám ten správný předmět, OK. To je zajímavý. To je zajímavý. No ale každopádně tady se dál nedostaneme, takže jdeme dál. Tak, já jsem tady zpátky u majáku a my jsme vlastně šli touhle cestou a teď se zkusíme vydat touhle cestou. Hele, mese, tady jsem dokonce zase někde jinde a tady jsou kostlivci. Hádám, že ty budou stejně silný, nejlepší silnější než ty goblinní kostlivci, ale opět chci jenom vyzkoušet. Jo, tak těm dělám ještě míň. Tak, tady máme lovce Niklase. Nemůžu okrást? A vypadá to, že můžu. Takže tady máme další zkušenosti. A možná tady bude i něco na zabití. A nebo taky nebude. No, tak když máme cestu dolů kolem města, tak se rovnou skočím zastavit za Jackem a povědět mu, že jeho maják je už v bezpečí. No a tady máme Jacka. Tak jo, takže Jacku.
Ty banditi už jsou pryč. The bandits that were occupying your lighthouse are gone. Is that really true? Finally I can get back to my work. Come with me to the lighthouse. You get an incredible view of the sea up there. OK, nice. Tak tam už jsem byl. A on vypadá, že tam vážně jde. Tak to je fajn. Jo, OK. Nicméně tady si tenhle díl už ukončíme. Po minulém dlouhém dílu to musíme nějak vyvážet. Tak a nakonec pro ty z vás, kdo to dokoukali až do konce, tak si zase dáme takovou zajímavost ze zákulisí. Tento díl jsem natáčel přesně 3 hodiny a 27 sekund. A jak vidíte, tak ve finále má něco kolem hodiny a 26 minut. Takže vážně, aspoň co se týče této mapy, tak budeme teď dost zrychlovat. No a to bude pro dnešek vše, takže já moc doufám, že jste si tento díl užili, že se vám líbil. A pokud ano, tak nám nezapomeňte dát like, napsat koment a nebo dát odběr, aby vám neutekl žádný další díl. Já se s vámi loučím, užijte si Velikonoce a uvidíme se zase za týden v sobotu. Zatím se mějte a čau.